Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a doufám, že máte překrásný den. Dnešní video se jmenuje Tajemná komnata ve skále ukrývá záhadný artefakt. Představte si obří kámen, jako je tento. Kámen ve tvaru vejce, který je ve výšce 3 metry od země. Na první pohled je k nerozeznání od celé skály, je s ní naprosto spojený, nepoznali byste rozdíl. Co kdybych vám řekl, že uvnitř této skály je ukrytá tajemná komora? To by byla šílená teorie, že? Ale přesně tohle se zjistilo před několika staletími. Místo vypadalo přesně jako skála, zrovna jak na ní koukáte, a pak kvůli zemětřesení praskly kamenné dveře a spadly. Teprve pak si místní uvědomili, že uvnitř skály je vytesaná tajná komora. Dveře byly tak důmyslně uchycené a perfektně seděly v rámu vchodu, že by nikoho nenapadlo, že by zde mohlo být cokoliv jiného. Lidé museli postavit dřevěný žebřík, vyšplhali nahoru a objevili tuto komoru. Dnes je dřevěný žebřík samozřejmě pryč a je zde nahrazen kovovým žebříkem, kudy mohou chodit turisté dovnitř. Než vám povím více o venkovním prostoru, pojďme se podívat na to, co je uvnitř. Dnes je uvnitř jen jedna věc, osamocený lingam, který je spojen s kamenným podstavcem. Lingam sem nikdo nepřinesl vyrobený, ale je vlastně vytesán ze samotného podloží uvnitř komory, což samozřejmě vyžadovalo přesné plánování a technologii, která by to umožnila. Myslím, že původně uvnitř musely být i jiné předměty, protože není důvod skrývat a zapečetit tuto komoru, kdyby měla jen tento lingam, že? Možná zde bylo zlato a diamanty, možná nějaké pokročilé stroje nebo zařízení. Také se možná zeptáte, proč by zrovna zde mělo být uschována sofistikovaná zařízení. Když se nad tím zamyslíte, napadá mě další otázka. Jak vyrobili tak pokročilou tajnou komnatu, která ležela skrytá po mnoho tisíciletí? Taková stavba by byla nemožná bez pokročilé technologie. To mi doufám dáte za pravdu. Když se podíváte na vchod, je zcela jasné, že dveře byly velmi dobře naplánovány a provedeny. Na vnější straně můžete vidět mnoho přesných výřezů. Ty jsou také důkazem o existenci původních tajných dveří, které byly nastaveny tak, aby dveře perfektně seděly na tyto výřezy. Podívejte se na tyto dva čtvercové otvory nahoře. Není pochyb o tom, že sloužily pro usazení dveří. Okolo vchodu je více obdélníkových drážek. Tak složitý systém je nutný pouze v případě, že chcete vyrobit nezjistitelné dveře s více zámky. Starověcí stavitelé volili velmi důmyslně, jen to zvažte. Nejprve naplánovali udělat komoru na místě, kam nikdo nedosáhl, ale nepostavili ji. Naopak ji vytesali ze samotné skály. Dále umístili kamenné dveře, aby zakryli skutečnost, že tato komora byla někdy vytvořena. Otázka zní, proč? A aby těch otázek nebylo málo, tak přidám ještě jednu. Zda jsou tady v této skále ještě nějaké další tajné komnaty, které se zde ukrývají před zraky nezasvěcených a zlodějů. Toto jedinečné místo se nachází v jižní Indii a nese jméno Tirumayam. Dnes je to považováno za pouhou pevnost, postavenou asi před 300 lety, avšak místo pochází z mnohem starší doby. Na kopci se nachází několik chrámů zmíněných ve starověkých indických textech, které jsou staré tisíce let. A také víme, že tato komora byla objevena staletí předtím, než byla pevnost vůbec postavena. Záhadné komnaty s nezjistitelnými tajnými dveřmi byly objeveny na mnoha starověkých místech, včetně egyptských pyramid. Našlo se také několik skrytých dveří ve starověkých indických chrámech, což vedlo k některým velkolepým nálezům. Ale co se skrývá v této komnatě? Někteří badatelé si myslí, že obrovské hromady zlata a diamantů, stejné jako byly trezory pod chrámem Padma Bašvami, o kterém jsem vám dělal video. Odkaz na něj vám dám dolů do popisu. Ale co když se tito lidé všichni mýlí a tento směr uvažování je úplně špatný? Co když tou skutečnou věcí, kterou zde starověci chtěli chránit, byl jen samotný lingam? Co tento lingam nebo jakýkoliv lingam vlastně představuje? Historici, filozofové a náboženští odborníci se o tom přou mnoho a mnoho staletí. Nejpopulárnější teorie je, že se jedná o falický symbol, symbol mužnosti.
Další je, že tento tvar je symbolem pána Šivy, neboli energie. Myslím si však, že všechny tyto teorie jsou jen moderní interpretace a skutečnou odpověď na význam lingamu lze nalézt v samotném starobylém chrámu, který je umístěn právě zde v Tirumajam. Uvnitř hlavní komory je fantastický lingam, jak jej známe, ale přímo naproti němu můžete najít odpověď na naši otázku. Zde je vidět něco zvláštního, jako by se lingam otevíral z tohoto válcového pouzdra a vynořuje se z něj majestátní postava. Víte, kdo to je? Není to nikdo jiný než samotný Lord Shiva. Takže znovu se zeptejme, co je vlastně lingam? Vypadá to jako falický symbol, jak tvrdí hlavní proud, nebo forma energie. Není to tak. Když se znovu a znovu podíváte na starověké hřezbářské práce, můžete vidět Šivu, jak vychází přímo z lingamu. A nyní pozorně poslouchejte. Tohle je důvod, proč se Šiva nazývá Lingobhava, což znamená ten, který přišel z lingamu. Už to začíná dávat smysl. Je zajímavé vidět, že v některých pozdějších formách se pokusili zobrazit lingam jako falický symbol. A proč? Protože lidé, kteří nerozumí tajemství prastarých, si se svými intimními partiemi spojí cokoliv, i to, co pouze vzdáleně připomíná pohlavní orgán. Pak tedy není překvapením, že si lidé automaticky spojí lingam s falickým symbolem. A nedělali to jen nedávní odborníci. Jsem si jistý, že lidé, kteří žili před staletími, spojovali tento symbol také s mužskou energií. Ale zkusme si jen představit, co by se stalo, kdyby někdo v budoucnosti odletěl na jinou planetu a přistál zde s raketou, která má podobný vzhled jako lingam. A řekněme, že na této planetě žijí velmi primitivní, ale lidem podobné inteligentní druhy. Co by se stalo, pokud by se tyto bytosti dívaly na astronauta, jak otevře dveře a vystoupil z rakety? Je možné, že by si tyto bytosti mysleli, že astronaut je Bůh, který přišel z nebes. Nejenže tomu tak může být, ale ve skutečnosti tohle právě tohle viděli u nás na Zemi naši předkové. Pro ty z vás, kteří si myslíte, že to není možné, mám tady pro vás důkaz. Během druhé světové války obsadilo mnoho spojeneckých vojáků vzdálené ostrovy, kde kmeny žili jednoduchým životním stylem a moderního člověka doposud neviděli. Když byli tito vojáci vysazeni na ostrovy, kmeny byly šokované, že tito bohové, kteří přišli z nebe, mohli v okamžiku rozdělat oheň, měli neomezený přísun jídla a pití a tak dále. Po skončení války opustili tyto ostrovy a odešli domů. Ale víte, co udělali ostrované poté, co vojáci odešli? Když antropologové po 20 letech navštívili ostrovy, byli šokováni znovu. Kmeny, které se setkali s těmito vojáky, vyráběly dřevěné modely letadel a uctívali je. Ostrované vyřezávali sluchátka ze dřeva a nosili je, když seděli ve vyrobených kontrolních věžích. Každý večer rozsvěcovali lampy v těchto vymanech a dokonce zapalovali pochodně, aby rozsvítili přistávací dráhy v naději, že se tito bohové vrátí. Záběry a fotky jsou naprosto autentické, takže vidíte přímo kmeny, které tímto byly ovlivněny. Ale abych tomu dal ještě eso, něco ještě šílenějšího se stalo na ostrově jménem Tana. Zde začali vyrábět modly a uctívat Boha. Jeho sochy a masky pro taneční rituály jsou na tomto ostrově dodnes. Jaké je jméno tohoto Boha? Lord John Fram. Ano, Bůh se jmenuje John Fram. A je to zjevně západní voják, který byl na tomto ostrově umístěn na několik měsíců během války. Pravděpodobně zde sloužil jako pozorovatel a ve svém volném čase pomáhal obyvatelům ostrova a naučil nové technologie, jako například jak rychle rozdělávat oheň, anebo jak postavit dům. Je tedy možné, že se právě tohle stalo na naší planetě před mnoha tisíciletími. Přiletěl snad pán Šiva ze vzdálené planety v kosmické lodi a přistal na Zemi? Pomohl lidem civilizovat se a naučili nové technologie. Proto je možná vyobrazený s nasazenými pokročilými zařízeními, které dnes jsou považovány za ozdoby, ale opravdu to vypadá, že je vybaven mnoha přístroji a vychytávkami. Podívejte se na tohle, má na sobě očividně přiléhavý oblek, protože nevidíme jeho hruď. Co je zajímavější, jsou dvě ruce. Suchař jasně vyřezal jednu ruku uvnitř pouzdra a druhou ruku vycházející z pouzdra, aby ukázal, že tento lingam je ve skutečnosti fyzická válcová struktura, ze které vychází Šiva ven.
Další dobrou otázkou je, proč si Shiva vybral k přistání tuto část kontinentu. Proč si ze všech míst vybral zrovna jižní Indii? Když teď promluvíte s lidmi v tomto městě, dostanete velmi zvláštní odpověď. Tvrdí, že toto je nejposvátnější místo na celé Zemi. Řeknou vám, toto je střed planety. A právě to je také důvod, proč se toto místo nazývá Tirumayam, což znamená ve staré tamilštině střed. To je divná teorie, že? Protože jak může mít planeta Země, která je zhruba jako koule, střed? Z tohoto pohledu by bylo pořád divné, že si Lord Shiva analyzoval tuto kouli z vesmíru a rozhodl se přistát právě v jižní Indii. Proč ne v severní Indii, Afrika nebo Amerika? Pojďme se znovu podívat na to, proč to není pouze domněnka, proč je to pravda. To, na co se koukáte, je zemská mapa zobrazující gravitaci. Vždyť jsem si představoval, že gravitace bude na celé planetě v podstatě stejná. Ale ne, má spoustu anomálií. Podívejte se pozorně, tato tmavě modrá oblast je místem s nejnižší gravitací na celé Zemi. Je to dnešní Sri Lanka a jižní Indie, místo, kde je Shiva velmi uctíván a v této oblasti je několik chrámů, které tvrdí, že tam Shiva přistál. Dalším místem je Gudimalam, také uznávaný jako nejstarší chrám Shivy. Podívejte se, co zde najdeme. Tohle je pán Shiva. A co je za ním, co myslíte? Je nápadně podobný s raketou Blue Shepard. A nyní vidíte, proč si mnoho odborníků myslí, že jde o falický symbol. Největší počet řezbářských prací Lingobhavy je forma, kde Shiva vychází Lingamu. A ta se nachází v jižní Indii. Je to fascinující, protože ještě dnes se v těchto chrámech skanduje zvláštní heslo v tamilštině. Zpívají pozdrav Shivu, který vládl jižní Indii. Sestoupil pán Shiva fyzicky z nebe a vládl Indii? Nebo nám staré indické texty vyprávějí pouze smyšlené příběhy? Učil a civilizoval lidské bytosti? Je Lingam kosmická loď, ze které vyšel Shiva? Nebo to znamená něco jiného? Byla pro takové přistání vybrána jižní Indie kvůli gravitaci? A co kosmické vejce, skrytá komora a tak dále? To jsou otázky, na které současná věda nechce odpovědět, ale já jsem vám naskýnil tímto nový pohled na věc. Rozhodnutí, zda je to možné a jestli je na tom kus pravdy, je nakonec na vás. To je pro dnešek vše, přátelé. Já vám moc děkuju, že jste se dívali až do konce. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like, sdílejte to se svými přáteli. Nezapomeňte napsat dolů do komentáře, co si o tomto nálezu myslíte. Já se budu těšit, že se spolu uvidíme a uslyšíme v příštím díle. Mějte se zatím moc hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu, mějte se zatím hezky.